V minulém videu jste mohli vidět, jak Marcy získal 6. gym badge a tak dále a tak dále. No a v dnešním videu uvidíte, jak se mu evolunou 2 pokémoni a jak se postaví týmu Magma. Jak to dopadne, uvidíme v dnešním videu. Jdem na to. Dámy a pánové, vítám vás u mého dalšího videa a dneska hrajeme už po 7. Pokémon Quadzel. Dámy a pánové, v dnešním videjku bych chtěl zaprvé evolvovat Anešku, ideálně, a evolvovat Ohýnka, nebo Ohýnka. No, možná dneska uděláme i gym další, takže to ještě uvidíme. No, pak je Pokéball, nice. prostě naším primárním účelem dneska je hlavně doexpit ty dva. A ty máme taky na maxu. No, rozsekáme tady tyhle bašmejdy. Tak dobře, 3, možná 4. Bude tam čtvrté ještě. Co? Bude tam ještě. Mr. Evus. Nevím, přečíst. Nice, jiskříčka. OK. Co mě říká, že pojďme na Team Aqua? Dobře, počkej, i když možná to pasím já, abych to použil, tohle bych použil naopak, přesně tak. Nice. No, ok. koho tady mám pak dál? No, jelikož naším primárním účelem dneska fakt je jako dolevelit ty dva šmejdy. Nebo spíš toho jednoho. Na jednoho mi stačí vlastně jenom Z-Krystal. Mi stačí jenom Ice Stone. Takže to pojem. No. Šnumiš ještě, ok, to je docela včilo. Takže v tuto chvíli jediný, kdo se nám může evolovat jako sám od sebe, tak je prostě Ohýnek. Nikdo jiný. Docela bych ocenil, kdyby to bylo co nejdřív, ten evol. Třeba teď, ne? Tak teď. To bude, prosím, ne. Nevadí. Tak to bude teďka. Čekaj. To bude tady přesně. Ahoj, mej. Tak, prosím tě, pusť mě dovnitř. Potřebuju tam jít, takže tě rychle vybiju. Vartortla. Ok, dobře, tak máš zajímavého Vartortla, ale já mám zajímavého Josefa. Mě zajímavé Munchlaxe, já mám furt zajímavého Josefa. Blaziken, co kokos, mega Blaziken, to je docela zajímavý. Tak dáme tam Anešku a dáme tam Ice Beam. Ok, tak nic. Tornado. Sundáš Blazikena, no, hodně, chill. Ok, to už není chill. Yes, Ohýnek.
Ne, panové. V tuto chvíli se nám vyvíjí náš předposlední Pokémon. Máme v tuto chvíli Charizarda. Tuhle animaci už vidím po druhé za naše série. Akorát první tak to bylo shiny. A já jsem neskutečně rád, že toho Pokémona mám. A jsem rád, že jsem to s ním dotáhl až tak daleko. A v tuhle chvíli máme všechny, kromě teda Anošky zatím ještě, všechny Pokémony daný na nejvyšším evolvu, co to jde. No, tak já si myslím, že bychom to rovnou mohli dodělat. Ok, vy nic nemáte. Ok, co máte vy? Já bych potřeboval ten Ice Stone. Nepodáváš Ice Stone, tak co prodáváš ty? Ty prodáváš tyto věci, jasná. Cože prodávala ta druhá? OK. Potřebujeme stone. Potřebuji ice stone konkrétně. Prosím. Zase pokebali. Ty máš gemy, pane bože. A je to poslední šance. Aha, tak tohle byla poslední šance. Jaj. No, tak tím pádem, dámy a pánové, by jsme se asi měli vydat do jiného města trochu. Hned vám ukážu, jakého. No, my se totiž přesuneme do tohoto města. To asi nebylo tady, co? Kam už to bylo? Já si to seriózně nepamatuju, počkej. Ty se prodávali šutry. Teď... Jo, tady vlastně. Tak, skočíme se tady pro šutry. Ice Stone. Dámy a pánové, v tuhle chvíli máme, jo, back tady. Ice Stone. Dámy a pánové, jdeme na to. Anežka is evolving na Ninetalese alulanského. Je to tam. Dámy a pánové, máme tím pádem všechny naše Pokémony na maxu evolunuté. A jakože... Už se pomalu blížíme k zdárnému konci. Jako co si budem, už za chvilku to bude fakt jenom na legendárky. No, v tuto chvíli... My musíme jít vlastně se podívat sem. Tak, teďka budeme muset použít zase náš teleport na to, abychom se dostali do Mail City, jo. Tak, teďka budeme muset běžet okay. Jo, dobrý, už. Já se strašně často bojím, že se mi to nějak extrémně bude. Ale dobrý. Tady teďka půjdeme nahoru. Tady teďka půjdeme doprava. No a my budeme vlastně muset se dostat do... tady této části.
Aha, tak ještě moment, tak tím pádem to je ta druhá varianta a to bylo... Ne, to je něco jiného. Tím pádem bude muset jít do Slateportu. Ne. Kam se má jít teraz? Já teď sám vůbec nevím. A docela mě to děsí. No. Jakože, co teď, to je otázkou, ale myslím si, že jsme měli jít fakt jako tudy, no. Ale já fakt teďka nevím. Jo, takže, hele, já se zkusím podívat na nějaký video. Když nevím, tak jakože, no... Prostě jdem se na to podívat. No, měli bychom se jít podívat někam jako tady nahoru prostě. Ale ono to nějako nefachá. Jo, máme prostě tady. Sundal jsem tady toho Archieho. Jo, tady už dávno jsem ho sundal. Já jsem odsaz totiž podle mě. No jistě. Dobrý, dáme panové. Jdeme se podívat tady. A my totiž musíme jít takhle tu doma. Tady budeme muset jít dolů. A tady budeme muset jít doprava. A vysekat je nejdřív tady. Lol, shiny, kokos. Tak, teďka budeme muset jít tady. No, na Pokémon Emerald je spoustu dalších verzí, ještě bych jenom rád řekl. Máte tady třeba ještě Pokémon XE, což je taky docela zajímavý. A mohli bychom to teoreticky se taky zahrát. Takže, tak. Ok, vysekáme tady tyhle ty chcípáky. Double, jo. No tak, asi to uděláme takhle a takhle. Přesně naopak jsme to měli asi udělat, co? No, možná ne. Aneška, tak aspoň ukaž, co umíš. No. No, jakože už to není to, co bývalo, jakože je to v pohodě, jo. Jakože ten útok už to něco dá, no. Jde vidět, že už to jako není nějak extra špatný Pokémon toto. Aneška už docela dobrý, no. Jakože docela dává. Tak, teď bychom potřebovali s dovolením někam sem. No, tak tím pádem budem potřebovat jít teda sem. Teď půjdem nahoru. No, tady musíme jít teda nahoru. A tu bychom už teďko se měli dostat k týmu Magma. Tak uvidíme, snad se tam dostanem. Snad to už to tak bude. A se z toho nefajtil. Tak fajn, no.
Už by se hodil close combat. Pro Staraptora. On má potom útok zvaný close combat právě. Yes, už je to v pohodě. Co mě říká, ale že takhle to asi úplně nesundáme tady jako. Takže je výhoda, že aspoň na nás nebudou útočit jako divocí pokémoni. Protože kdybyste hráli Emerald, tak tady houchů jako kromě tady těch, tak ještě na vás budou útočit tady tyhle. No, takže vysekáme tady Aerial, Aesama, tady tyhle ty Team Magma typky. Ok, Torkoon je už posundal. Ice Beam, Aurora Beam, Aurora Beam. Nice, hezký Aneška. No, dokázal ještě. Tři kokos, celý Magmor, Magmar. Ne Magmortar, Magmar. Sky. No, jak říkám, tohle asi úplně nepůjde. Takže dost možná se pojem znovu. Takže to je za špatný, no. Ale uvidíme. Třeba ne. Když ne, no, tak to bude dobrý. Tertonator, ok. Co zajímavý Pokémon, Tertonator. Tam on docela těma headbatama jako dává ty Pokémony. No tak, hele, tak ty dáš 100% tohle a ty dáš 100% tohle. Jakože teď se na něm solidně nahýluje, kámo. No, jakože sekáme to tady pomalu s dvouma Pokémonama, jako všechno. Oh, no, tohle jsem nechtěl, jaj. Ok, nevadí, nic ní. Oh no. Tohle se mi nelíbilo moc. Tak teďka musí ukázat náš Charizard, jaký to je borec. Já mám tady B, wow. Jsme to ještě vlastně tohle neviděli, že? Jak vypadá tady. No, tady to je problém, protože on po nás teďka půjde. Maxi. Maxíku, co tady s tebou teď mám dělat, jako? Co tu mám s tebou dělat, když tě prostě nesundám? Ani ho nemám vliv tenhle, že? GG. To teda dopadlo úžasně. No, každopádně dámy a pánové, my už nestihneme dalšího, nebo další pokus, to znamená, že to budeme muset udělat v příštím videu, kdy se vrhneme zároveň na Team Aqua. Ale Archie už sundáme bez problémů, si myslím, v příštím videu. Znamená, děkuji, že jste koukali u dalšího videa zase. Čau. No, a tak se po první porážce vydává Marcy proto, aby svoji chybu napravil a tentokrát proti Archiemu a týmu Magma zvítězil. Zvítězí příště? No, to uvidíme v příštím videu. Dámy a pánové, pokračování příště.